Prosím vás, pane, co tady hledáte? Pane? A dobrý den. Hledáte někoho? Ano, hledám ženu. Dal jsem si inzerát. A prosím pěkně, měl bych zde mít schůzku. Přesně ve 22.09. Ale dáme, přesně, já jsem precizní člověk. No, to je vidět, pane. A jaké vás mění, že byl ten inzerát? Vydržte, já ho... Vidíte? Já vám ji přečtu. Něžno květinku, milé, veselé, upřímné děvčátko, dobrou kuchařku a hospodinku hledá 28letý pohledný průměr, s vlastní vilou a zajištěným příjmem, týž vlastnosti samozřejmě, pod značkou růže na poli. A nebude to tamhle ta dáma, ta také vypadá, že někoho hledá. No ano. No, růži má, ale šmáku tady. Hledáte ženu? A ano. Na inzerát. Na inzerát, ale blond děvčátko. Ale prosím vás, nevíte včerejší, to se dá spravit jenom návštěvou kadeřníka. Ale víte, mě by spíše zajímala ta vila. A auto a šoféra máte? A to jo, ale něžnou květinku. Ale prosím vás, nebuďte směšní, co pak vy také vypadáte jako urostlý, kučeravý, osmnáctiletý brunet. Pohledně ještě tam bylo to. No to bylo tak dávno. Stála v inzerátu, já si to pamatuju. Takže? Blond děvčátko. Ale blond děvčátko, prosím, kdybyste chtěl tu růžičku, to bude se pro mě, víte, no. No to je romantické. Tak pojďte. Něžnou květinku. Ale něžnou květinku, prosím vás, tak tu cukrárna mě zberu druhý, nebo... Tak to všechno probereme, tam tudy. Blok děvčátko, ale dámy... Ale to se jen tak míše, inzeráte. Hezký večer. To je hezký večer. Ale na to zapomenete se mnou na nějaké blondové děvčátko.